cibuli, co máš. Tak. Teď nechaj chvilku opejkat, když se ti bude opejkat, tak nakraj ty papriky si nakraj na kostičky, jo? Ne, v naftě. Na kostičky. Posolíme. Tak teď tam namám trošku pepře. Majínek je na stole. Tak, ono to není celá, ono je jenom zbytek, už víš. Výborně. A teď si najdi lis na česnek a máš tam připravené dva sloužky česneku, tak tam nalisuj dvě sloužky česneku. Tohle to, jasně. Tak, otevři si kukuřici, prdni tam kukuřici, otevři si fazole, prdni tam fazole. Rajčátka. Ježiš. Chili con carne. Bez chili, když nemáš rád papriky. Asi by bylo lepší. Tak vaši se zdržuje komentáře, Karla, ty. Nejlepší. Nejlepší. Michala. Michal začíná, on je boucha.